Dámy a pánové, chodíte rádi na úřad? Ne. My jsme opět za vás na ten úřad zašli. Stavíte, bouráte, renovujete. Pokud ano, tak brzy budete muset na stavební úřad. A stavební úřad v Aši vede Pavel Grysník. Dobrý den. Dobrý den. Vy jako vedoucí určitě budete vědět, co všechno spadá pod stavební úřad. Čím vším se zabývá? Určitě to vím, protože to je můj chleba. Že? Mám jednu výhodu a to je to, že z názvu mého odboru vyplývá, co se tady vlastně děje. My jsme úřad stavební a úřad územního plánování. Po předchozích reportážích jste poprvé na odboru, který vykonává ryze státní správu. To znamená, že přenesené v působnosti vykonáváme to, co si stát v úvozovkách na nás vymyslí. To, co si stát přeje. Leckdy je to velice zvláštní, ale každopádně my musíme tu věc, kterou nám stát nařídí, tu agendu vykonávat. Samozřejmě z názvu vyplývá, že jsme stavební úřad, to znamená, že se zabýváme povolováním staveb, kolaudacema staveb, změny účelu užívání, což znamená takzvané rekolaudace, kdy někdo si pronajme provozovnu, která fungovala jako něco jiného, změní to na potraviny, na kadeřnictví a tak dále, tak to je taková takzvaná rekolaudace. I s tímhle musí sem k vám. Když se řekne stavební úřad, tak mnozí z nás si vždycky představí jenom psí boudu, garáž a barák. Zahrnuje to samozřejmě všechno. Zahrnuje to inženýrské sítě, vybudování nových kanalizací, vybudování nových elektrických rozvodů a tak dále. A tak dále. Jsou to nové továrny, přístavby, zádveří. Dá se říct, že všechno to, co je nějakým způsobem plně spojené se zemí, podléhá určitému režimu v rámci stavebního povolení. Mm-hmm. Na co nejčastěji vaši v uvozovkách zákazníci, občané, na co nejčastěji zapomínají třeba v poslední době, co zapomínají přinést ke svým povolením? Novely některých zákonů to stavebníkům ulehčily. To je potřeba říct, protože spoustu věcí my v rámci našich agent jsme si schopni už nějakým způsobem obstarat sami. Jsou tam samozřejmě vyjádření a podklady, které si my obstarat nemůžeme. Na co se nejčastěji zapomíná? Když to trošku zlehčím, tak samozřejmě se zapomíná na vyjádření a souhlasy sousedů. To bývá jeden z největších problémů. Mm-hmm. Protože ostatní dotčený orgány státní správy a účastníci řízení na základě jasné žádosti dají jasnou odpověď. Mm-hmm. Vy vlastně jste schopni poradit občanům s čímkoliv. To znamená, když se rozhodnu, chci stavět, mohu přijít sem k vám na samozřejmě úřad a vy mi řeknete, dejte si pozor na toto, potřebujete toto. A ještě toto. Samozřejmě může přijít kdokoliv, může se obrátit přímo na mě, můžou se obrátit i na další pracovníky stavebního úřadu ve vedlejší kanceláří. Leckdy to doporučuji všem, aby přišli dřív předtím, než začnou něco realizovat, protože podle územního plánu, ke kterému se dostaneme následně, nelze postavit, co si kdo přeje, kam si kdo přeje. Mm-hmm. Jo, takže je lepší to probrat ze začátku, aby se potom v průběhu toho stavebního řízení vyvarovali nějakých nedorozumění, sporů a nějakých následných škod, jak finančních, tak i na sousedských stazích a tak dále. Vaší doménou je vlastně územní plán. Doznal územní plán Aše velkých změn? Budeme se na něj za chviličku podívat? Určitě se na něj budeme podívat. Územní plán byl v nedávné době kompletně přepracován na základě usnesení městského zastupitelstva, kdy si zastupitelstvo, respektive dalšího komise, řekli, jakým způsobem se město bude ubírat, a na to byl postaven územní plán. Územní plánu se vyjadřují v podstatě všechny komise, můžou do toho mluvit životní prostředí. Samozřejmě tam to probíhá takovým způsobem, že jestliže si město jako samosprávný celek rozhodne, že si nechá udělat nový územní plán, tak v rámci svých požadavků řekne projektantovi, co tam bude a co tam bude potřeba. Mm-hmm. Projektant udělá jednoduché zadání a od toho zadání se odvíjí další činnost s povolováním toho územního plánu. To je v několika krocích. Je to celkem jako složitý proces a asi není potřeba ho tady až tak úplně rozbírat. Ale je to jedna jediná věc, kdy samospráva může vstoupit do práce stavebního úřadu tak, aby řekla, bude to tak, tak a tak. A my se na ten územní plán Ašský půjdeme společně podívat. To je on, tolik diskutovaný územní plán města Aše.
Pane Kristínku, vy jako vedoucí stavebního úřadu vyznáte každou ulici, každý pozemek a pokud ne, podle čeho se orientujete? Naše město je v orientaci, dá se říct, jednoduché. Páteřní komunikace, která vede přes Mokřiny, Chebská, Hlavní, Saská, nám město rozděluje na západní a na východní část. Platí tedy o až jedna velká ulice? Jedna velká ulice. I když teda samozřejmě těch ulic je tady spousty, ale až to rozděluje na jenom východní a západní část. Na to jsme narazili u územního plánu a řekli jsme si, že by bylo potřeba jí trošku ještě rozdělit o nějakou další ulici. Proto nový územní plán řeší novou silnici s napojením na obchvat a s průtahem až na Verneřovskou ulici, tak, aby jsme měli taky jednu cestu, která propojuje město napříč. Pod vás spadá jenom územní plán Aše nebo také jiných obcí či měst? Samozřejmě, že pod nás spadají i ostatní okolní obce, protože správní obvod stavební úřadu je od Házlova až po Hranice, takže všechny větší obce, a jako jsou Hranice, Krásná, Podhradí, Házlov, mají svůj územní plán a samozřejmě o ten územní plán se my staráme taky. Není to jenom s územním plánem, ale je to i s věcma okolo stavění, takže stavební úřad má tu samou kompetenci na těch samých správných území. Takže se to netýká jenom ašských lidí, kdo chce přijet, může přijet z Házlova, z Hranic, i když je to daleko. Ale samozřejmě se bavíme s každým, protože je to naše správní území. A co ta otázka, když nevíte nějakou ulici, znáte každou ulici a když ne, kde ji najdete? Myslím si, že těch ulic znám hodně, znám je skoro všechny. Samozřejmě, když chceme nějakou najít, tak se podíváme do map, do klasických map. A samozřejmě ty mapy nás k tomu dovedou. Jo. Ale jedna z podmínek práce na stavebním úřadě je samozřejmě perfektní znalost města. Jo. Pokud máte nějaké starosti se stavěním a chcete vědět něco kolem územního plánu, zajděte si na stavební úřad.